Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude video z hry Fallout Shelter, jestli to říkám správně. Tuhle hru jsem si stáhnul na obchod Play, je zcela zdarma, takže si ji můžete stáhnout. Ne, není to reklama, jenom to říkám, kdyby si to chtěl někdo zahrát. No a my půjdeme rovnou na to. Naše začáteční číslo byste mohli vybrat vy, ale já tam dám teďkon třeba 999. Jo, akorát, že to už mám, takže 998. Tak, teďkon dáme tohle. Tady se podíváme na to video, že vybouchla bomba, tady je náš bunker. Musíme si založit vlastně takhle svůj úkryt, dát všem lidem práci. Jo, a tady všichni z toho mají radost. No, to je jedno. No a my už jdeme na hru. Pokud se vám dnešní video samozřejmě bude líbit, tak můžete dát like. A tahle hra je vlastně o tom, že si musíte vytvořit svůj vlastní bunkr. Tak, teďkon tady je náš shelter. Jo, tady se nám dává, že máme postavit elektřinu. A elektřinu si postavíme rovnou tady. Tady bude naše elektrárna. Teďkon nám sem přiběhnou lidi. Jo, lidi, sakryš. Nějak mi nejde vzít, halo? Jo, já vím. No, ten má největší sílu, takže jde tam. Tohle má taky sílu, tak jde s ním. OK. A prostě tady jim dáme práci, že budou pracovat v elektrárně. A oni díky tomu vlastně budeme získávat díky tomu elektřinu. Nevím, proč to mám s tutoriálem, když jsem to předtím neměl, ale tak pro vás by to mohlo být dobrý. Tak teďkon, jo. Tak, teďkon tady můžete dát rush, což znamená, že to budete mít rychleji tu elektřinu hotovou. Dáte activate, ono se tam takhle začne točit a máte elektřinu. Jinak, pak vám ukážu, jak se jmenuju. Samozřejmě ty lidi si můžete pak i sami přejmenovat. Postavíme tady i vodárnu. Tak. A jo. Tady přijdou další lidi, no a mezi tím vám ukážu, tady je vodárna. V tom se bude vyrábět pro nás voda, nebo spíš pro nás shelter. Sorry, nemůžu to vyslovit. No, tady je kuchyň. Kde se bude vyrábět jídlo, omlouvám se za ten přízvuk, ale já jsem nemocnej. Vlastně, kde máte největší číslo, tak tam to dáte. Tady to je preception, nebo jak ono se tam jmenuje, já to neumím vyslovovat. Omluvte mě za to. No a tady je agility, to taky nevím, co je. Každopádně prostě, kde to máte vyšší, tak tam je dejte. Vždycky si to zkontrolujte. Tady agility 2. Tady 0. Tady by bylo 5, takže to vyměníme. A tady ta půjde na pokoj. Takže teďkon bychom měli mít všechny lidi všude. Pokud se nepletu teda. Tak je to rozstříděný. Vlastně tady ten pokoj slouží k tomu, že... No. Řeknu to asi takhle. Když tam dáte chlapa a ženskou, tak se prostě... Jo. No a takhle to vlastně celou dobu funguje. Vlastně na začátku jsem vám s tou... Doprdele. Sorry. Morče, co tady děláš? Morče tam něco dělá v domečku. Nějak divně tam hrabe, jestli to slyšíte. No, tak na začátku jste viděli, že jak sbírám tu elektřinu, takže takhle to bude celý fungovat. Teďkon ten začátek je takovej pomalejší, protože nemůžeme nic moc stavět. Zatím tady máme základní věci. Tady to je výtah. Výtah teda. Když ten postavím, tak můžu stavět vedle něj další věci. Jo? Tady vidíte nějaký perception. A tady agility, strength, charisma. Strength to je síla, agility nevím, perception to taky nevím. A charisma, to je charisma prostě. No a tady máte ten výtah. Potom tady budeme mít různý sklad na vyrábění léků a tak. Budeme tady mít kancelář svoji, kde vlastně je další člověk.
kde vlastně budeme moc dávat odtamtať rozkazy na dobrodružný mise, rádio studio. Tam budeme moc přivolávat lidi. Tady se bude vyrábět moc pistole v tom workshop, sorry, já neumím anglicky moc. Tady posilovna, atletický pokoj, nebo prostě tělocvičná. Ježišmarja, jsem blbec, sorry. Armory, tam budeme moc vyrábět brnění, tady třída na učení, tady oblečení pro ně, potom tady to je fitko prostě, tady to je bar. Prostě ve všech těch věcech, co jsem vám teď vyjmenoval, budete získávat třeba to agility, charisma a tak. No a tady máme, ani nevím co, je to DME workshop. Tady máte hernu, kadeřnictví, nukleární reaktor, zahrádka, to. A pak tady je Nuka Cola Bottler. To jsou, jo, hlejte, můžeme sebrat jídlo. A vlastně nahoře vidíte, kolik máme jídla. Teď ho máme 39, elektřiny 37 a pití 31. Sebereme si elektřinu a máme ho 47. Nuka Cola, to je taková ta lahvička nahoře v rohu vpravo, tak. No a vlastně ten water purification, to je něco jako ta vodárna, potom garden, to je něco jako jídelna, nukleární reaktor, to je něco jako elektrárna. No a vlastně takhle budeme pokračovat, hlejte, běží nám sem další člověk. Možná, že to prostřídáme. Takže tady to bude muset jít hlídat. Aha, já musím postavit nejdřív další pokoj, mě se sem nevejde už víc lidí. Pozbíráme vodu a máme víc vody. Jo, jinak, teďkon máme 69% radosti, že jsou. To moc teda není, ale nevadí. To nevadí. Tak jo, postavíme si tady další pokoj, aby jsme mohli vzít novýho člověka sem. Dáme build a máme větší pokoj. Takže teď vlastně můžeme vzít toho člověka a dát ho sem. Tady už máte toto. Tady to bude... Ne, to nebude Gary Drake. To bude... Bob... Já byl Kovsky. Jo, Bob Jablkovsky. To bude náš oblíbenec od teďka. OK, no a já tady budu asi farmit chvilku nějaký peníze a tak. A to by bylo pro dnešní takový začáteční video a pro nejspíš pro novou sérii. Všechno, takže lajkujte to 106, dávejte odběry, nezapomeňte na zvoneček, ať vám žádný takovýhle další video neuteče. No a jestli chcete, abych v téhle sérii pokračoval, tak dejte 40 lajků. A nebo víte co, 35, ať nejsem tak zlej. Takže já se s vámi loučím a čau!